Ahoj, já bych vás chtěl přivítat v nové minisérii s názvem Record Power. Do dílny jsem si teď udělal velkou radost a pořídil jsem si pár věcí právě od britské firmy Record Power, která v našich končinách není moc známá. A já jsem moc rád, že vám tuto značku budu moct představit, protože po tom, co jsem si vyzkoušel pracovat se stroji, tak já jsem z toho prostě opravdu hodně nadšený. Na rovinu řeknu, že se jedná o spolupráci s Record Power a firmou Bennett, která je u nás v Čechách a na Slovensku autorizovaný prodejce a zároveň funguje i jako technická podpora vlastně a servis pro tuto značku. Což se dneska opravdu málo kde vidí, zvlášť když si koupíte nějaké stroje nejenom na internetu, třeba na nějakých stránkách, ale třeba především v nějakých hobby marketech, v Hornbachu, Baumaxu a tak dále, kde v podstatě ty stroje potom za prvý nejsou na tom tak kvalitativně dobře jako značka Record Power, ale hlavně k nim nemáte pořádnou technickou podporu, nedají se například sehnat náhradní díly a tak dále. Takže já na to koukám opravdu z více hledisek a mám hroznou radost, že vám tohle všechno budu moct představit. Dneska se podíváme konkrétně na pásovou pilu s označením Sabre 350. Jinak řada Sabre je už určená pro, řeknu, velice náročné kutily a pro profesionály. Já mám v podstatě druhý, řeknu, takový nejvyšší model, který vlastně oni vyrábí. Dělá se potom ještě větší pila, ale ta už by se mi pořádně nevešla do dílny. Už tohle si myslím, že je takový pro mě na hraně. Ale mám z ní prostě velkou radost. Koukneme se na to, jak ji dneska celou rozbalím a sestavím. V dalších dílech se určitě podíváme i na to, jak se v praxi používá tato pila, jak jsem s ní spokojený. A koukneme se i na další stroje. Takže pojďte se na to se mnou podívat. Asi nejtěžší bylo dostat pilu do dílny. Byla poměrně dost těžká a potřebovali jsme přejet i 10 metrů po trávě. Naštěstí půda byla suchá a paleťák se nám moc nebořil do trávy. Jak jsem zmiňoval před chvílí, tak se nejedná jen o tuto pilu, ale do dílny jsme narvali ještě více věcí a strojů. A začíná vybalování. Všechno vyndávám na stůl a snažím se to co nejpřehledněji rozstřídit. Jinak doporučuji pročíst si pořádně manuál a přesně podle něj i postupovat při sestavování pily. Je to opravdu velice důležité. Protože jsem poměrně línej, tak na utahování šroubů používám akuvrtačku. Záměrně používám právě vrtačku a ne rázový utahovák, protože jsem si na ní nastavil přesně utahovací moment a nemusím se bát, že by jsem například mohl strhnout závit. Sestavování spodní části jde poměrně rychle a sám jsem moc mile překvapený, jak je plech velice pevný. Nejedná se o žádný milimetrový plíšek. Velice zajímavě tady mají vyřešené uzavírání všech dvířek a dělá se to pomocí těchto plastových koleček. Opravdu zajímavý způsob. Většina kovových částí je poměrně dost mastná a slouží to hlavně jako ochrana proti korozi. Proto je dobrý mít připravený ideálně technický líh, kterým se dá všechno očistit. Na podstavu pily teď montuji podvozek. Nejedná se o součást balení, ale jedná se o příslušenství. O tom dále se ještě v tomto videu budu o podvozku bavit.
I když jsem vyndal z krabice dost věcí, tak je pila poměrně dost těžká. Vymýšlím teď způsob, jak na ní přidělám podstavu i s podvozkem, abych ji mohl postavit. Napadlo mi položit takto na bok a polystyrén z ní jednoduše vyndat. No, vypadá to jednoduše, ale šlo to opravdu hodně blbě. No a teď trocha mojí teorie. Mám takovou představu, že by jsem k ní mohl přidělat podstavu a potom by jsem ji dokázal celou sám zvednout. Ale zatím je to opravdu jen teorie. A teď se pravda ukáže. Zatím to vypadá nadějně. No, vypadá to velice dobře. Takže teď mohu klidně říct, že se dá pila postavit v jednom člověku. Ale kdo chce mít jistotu, tak by bylo určitě lepší mít ještě někoho při ruce. Ještě předtím, než připevním hlavní litinový stůl, tak musím nainstalovat toto ovládací kolo, aby jsem si srovnal konstrukci do roviny. Tady si musím dávat pozor na litinovou desku, protože je poměrně hodně masná, tak aby mi náhodou nevyklouzla z ruky. Ze spoda si přichytím pomocí 4 šroubů, ale zatím je nebudu úplně dotahovat. A hned začínám zase vše od oleje čistit. Nejlépe funguje opravdu technický líh. A když to mám očištěné, tak zase na něj zpátky nanesu trochu kluziva. Bude to sloužit jako ochrana této litinové desky a zároveň mi bude obrobek lépe po desce klouzat. V tuhle chvíli bychom si měli desku srovnat tak, aby nám šla rovnoběžně s pilovým pásem. Na to nejlépe funguje použít nějaké světlo, prosvítit si to ze spoda a přiložit úhelník k pilovému pásu. Teprve teď jsem litinový stůl pořádně dotáhl. Dále pomocí šroubu a kontramatky si nastavím litinový stůl tak, aby mi svíral přesně úhel 90 stupňů s pilovým pásem. A když mi to všechno pěkně sedí, tak teď si pošoupnu ukazatel přesně tak, aby mi ukazoval na 0 stupňů. Stupnice nám bude teď sedět v celém rozsahu. Nastavení vodící tyče pro paralelní vodítko není zrovna moc komfortní. Postupoval jsem přesně podle manuálu. To znamená, nejdříve jsem si ji nastavil tu tyč tak, aby jsme měli stejně vzdálenou od obou hran litinového stolu. Pak jsem si to mírně zaaretoval. Dále by se měl vložit tento kolík, který zajistí rovnost celého litinového stolu. A pak by se měla nastavit i výška, aby byla na obou koncích stejná. Tohle se dělalo opravdu hodně blbě, protože vždycky po dotačení jsem si to malinko rozhodil. Po vložení paralelního vodítka je potřeba seštelovat jeho rovnoběžnost s pilovým pásem. A ta se dělá opravdu velice dobře, protože na to tady mají jakési nastavovací kolečko, kterým si to dá takto jemně seštelovat, ale o tom ještě budu v budoucnu také mluvit. Dále instaluji ovládací kola. Jedno nahoře, které nám nastavuje výšku řezání a dolní nám zase napíná řemen od motoru. Zároveň ten řemen můžeme uvolnit tak, aby jsme nastavili druhou nižší rychlost. Poslední horní ovládací kolo slouží ke správnému napnutí pilového pásu. Pak následuje instalace takovýchto doplňků, jako je zrovna držák na imbusy. Přitom je to taková blbost, ale je to pěkný.
Dostáváme se k poslední části sestavení pily a to je odsávání. O tom se ještě v tomto videu budu bavit, takže nebojte, pořádně to vysvětlím. Ještě bychom se mohli podívat na pár konkrétních parametrů, proč jsem si vlastně pilu vybral. Pro mě bylo nejdůležitější, že se dá napájet klasicky 230 V, takže ji můžu zapojit normálně do zásuvky. A co bych tady ještě tak vypíchl, tak maximální výška řezu 305 mm a ruku v ruce s tím spojený silný motor s příkonem 1,5 kW. Teď bych vám ukázal hlavní přednosti této pily. Ono je přece jenom něco jiného, když to vidíte na internetu, na fotkách nebo na nějakém prospektu, než když tu pilu vidíte naživo. Já sám jsem byl opravdu hodně překvapený celým zpracováním této pily a všech vychytávek, které vlastně nabízí, protože když to člověk prostě má před sebou, mám to tady v dílně, tak je to úplně něco jiného. A musím říct, že jsem opravdu mile překvapený. Koukneme se na velká oběhová litinová kola. Tyto kola mají průměr 35 cm nebo 14 palců a jsou poměrně těžká. A to je poměrně dost velká výhoda pro tuto pilu, protože oni vlastně pomáhají tomu motoru při řezání. Ten motor se méně zatěžuje a vlastně on se vytváří takový jakoby jakýsi setrvačníkový efekt při tom řezání. Já sám jsem zkoušel proříznout asi 22 cm, myslím, že to je jasanové dřevo a ta pila v podstatě do toho šla jak do másla. Snažil jsem se na to nějak moc netlačit, ale ten řez byl čistý a velice rychlý. Pila je poměrně tichá při řezání a můžu to srovnat se starší pásovou pilou, kterou vlastně vyráběl můj děda. Dříve jsem o ní natáčel vlastně pár videí, jak jsem ji renovoval, takže řezal jsem na starší pile a tam ten hluk teda byl několikanásobně vyšší a tato pila je poměrně tichá a přispívá k tomu vlastně jednak velice dobré vyvážení těchto litinových kol, kde vlastně nedochází k žádným vibracím. A další, co se mi na této pile strašně líbí, tak jsou vlastně tlačítka start, stop. Jsou to elektromagnetická tlačítka, takže tam se nemusíte bát, že třeba při výpadku napájení a obnově elektrického vlastně proudu, že by se vám zapl stroj. Takže tohle to dneska se teda dělá vesměs už u většiny strojů. Nicméně ty tlačítka jsou velice pěkně, poctivě zpracované a na zadní části najdeme ještě krabičku s vlastně takovou, řeknu, jednoduchou řídící elektronikou. Ta pila má velice jemný a pozvolný rozběh a připodobnil bych to, jako když se vám rozjíždí výtah. Prostě pomalinku se vám prostě rozjede, nebo pomalinku. Ona se rychle rozjede, ale ten rozběh je pozvolný. Co se jen tak nevidí, tak je takto poctivě udělané paralelní vodítko. Jednak je opravdu odlité z poměrně velice silného odlitku hliníku a má na výšku úctyhodných 15 cm, takže se bez problému dají řezat i vyšší obrobky. Co teďkon mají jako úplnou novinku, protože se jedná o nový letošní model této pily, tak u paralelního vodítka udělali nově jemné nastavení vlastně toho řezání samotného. Jak to funguje? Jsou tady jakési dvě aretační kola nastavovací a pokud si zaaretujeme tu levou část, tak pomocí tohoto štelovacího kola si můžeme velice jemně doladit šířku řezu. A tohle je opravdu skvělá vychytávka. Mně by se hrozně líbilo něco takového, kdyby se měl u klasické stolní pily, protože tohle se mi strašně moc líbí. A když to máme nastavené, tak to stačí jednoduše takto zaaretovat. Dále se u tohoto pravítka dá i nastavit samotná rovnoběžnost s pilovým pásem. A od toho už slouží zase další tady to štelovací kolečko. Takže po pomocí vlastně otáčení my jsme schopní krásně srovnat to vodítko tak, aby bylo rovnoběžné s pilovým pásem. Na co se tady také myslelo,
tak pravítko se dá přehodit i na druhou stranu. Je potřeba ho tady rozmontovat, nicméně dělá se to beznástrojově a dá se přehodit i na druhou stranu. A to by se mohli použít v případě, kdyby jsme řezali pod nějakým úhlem, tak aby se nám vlastně obrobek o to pravítko jakoby zastavil. Samotná vodící tyč, která má za úkol vést paralelní vodítko, tak má na sobě vygravírovanou stupnici v milimetrech, takže můžeme si přesně nastavit vlastně šířku řezu. Pokud máme paralelní pravítko zaaretované a chytil bych ho takto na druhém konci a chtěl bych s tím nějak pohnout, tak je to opravdu velice stabilní. Nikam se to nehne. Před chvílí jsem zmiňoval, že je možné řezat pod úhlem. Úhel se dá nastavit od 45 stupňů do minus 10 stupňů. Stačí tady vzadu odaretovat taková, řeknu, ovládací páka a poté kolem se dá nastavit požadovaný úhel. A zase se to dá opět zaaretovat. Mně se moc líbí, že ten masivní litinový stůl, když se zaaretuje, tak se nám nikam opravdu nehýbe. A tohle je poměrně dost důležitá věc, zvlášť když byste na té pile řezali něco těžšího, něco většího, tak je potřeba opravdu, aby ta pila byla stabilní. A ne všichni výrobci to mají takto poctivě udělané. Pile se dodává takovýto jednobodový doraz. Ten se dá přimontovat na tato paralelní vodítko, potom si ho můžeme nastavit dle požadavku a slouží především pro řezání nějakého vyššího obrobku. A kdybychom například prořezávali materiál o výšce 25 cm, tak je to dobré v tom, že ten obrobek se nám vlastně dotýká pouze v jednom bodě a my můžeme provádět jemné korekce. Kdybychom to řezali přímo podél pravítka, tak my bychom tam vlastně za prvý žádnou korekci nemohli pořádně udělat a za druhé by se nám mohlo stát, že jak bychom vlastně jeli podél toho vodítka, tak by se nám mohl potom na tom řezaném konci vlastně jakoby svírat ten řez a svíral by se nám vlastně i pás. A ten jednobodový doraz je dobrý v tom, že se vám vlastně ten obrobek dotýká jenom v tom jednom místě. Neříkám, že to nějak budu velice často používat, ale myslím si, že je úplně skvělý, že to je součástí vlastně té pily. Na pile se dá poměrně hodně věcí nastavovat. Tady bych jsem rád zmínil, že tato vložka je také nastavovací. Něco podobného jste viděli vlastně u zvedáku na fresku, když jsem vám ukazoval od Enjoy Wood. Tak v podstatě tato vložka je možná pomocí vlastně šroubů na imbus, tak je možná nastavit velice jemně tak, aby jsme měli zároveň s povrchem litinového stolu. Takže tohle je taková, zase řeknu, maličkost, ale moc pěkná. Kde se tato pila naprosto liší od ostatních pil a od jiných vlastně výrobců, tak je jakási napínací páka, kterou nalezneme ze zadu stolu. A ta slouží k napnutí pilového pásu. Díky této páce my můžeme jednak velice rychle uvolnit ten pilový pás. Teď ho máme napnutý a stačí v podstatě jednoduchým pohybem v podstatě ten pás uvolnit. Ten pás by v podstatě, pokud s pilou neřežeme, tak by správně neměl být celou dobu naplý. Měl by být uvolněný a měl by být napnutý jenom v tu dobu, kdy se ta pila používá. Tím by se zase ta životnost toho pásu daleko více prodloužila. U většiny ostatních pil tato páka právě nebývá a pokud bychom v podstatě chtěli uvolnit vždycky ten pás, tak bychom si vždycky museli rozhodit celé to nastavení, protože bychom používali jakési horní kolečko, které tady taky nalezneme a díky němu vlastně my nastavíme přesnou intenzitu toho napnutí pilového pásu. Ale tou pákou my ho dokážeme v podstatě, jako řeknu, odaretovat, uvolnit a zase ho napneme. Teď ho schválně zase napneme ten pás a když je napnutý, tak je tady jakýsi ukazatel, který ukazuje správnou sílu napnutí pilového pásu, která se vlastně šteluje pomocí horního kolečka a podle šířky pásu by nám vždycky vlastně tato žlutá ryska měla ukazovat na příslušnou šířku. Teď tam mám konkrétně 19 mm pás, o šířce 19 mm a ukazuje mi to přesně na 19 mm.
Takže tohle je takový poměrně velké zase zjednodušení, vlastně řeknu pro laiky, jak správně napnout pás, protože se s tím není potřeba nějakým způsobem laborovat, ale prostě se to napne opravdu na příslušnou hodnotu. Díky pevné konstrukci, hlavně pevnosti celého rámu, tak u této pily je dosaženo vyšší rychlosti řezání. Konkrétně se bavíme o rychlosti 1000 metrů za minutu a je to zhruba o 20% rychlejší řezání než u ostatních pil. Já sám jsem si to opravdu vyzkoušel, když jsem vlastně prořezával tento jasan, který jsem před chvilkou ukazoval, tak ta rychlost toho řezání byla opravdu velice rychlá. A to přitom jasan je poměrně tvrdé dřevo. Jak jsem říkal, tak u této pily se vše opravdu nastavuje beznástrojově, takže to nastavování je velice rychlé. U tohoto nového modelu se nově nepoužívají klasická ložiska pro vedení vlastně toho pilového pácu, ale používají se zde jakési bloky, které jsou, nevím, z nějakého, řeknu, tvrdokovu nebo prostě z nějakého kovového materiálu a Record Power to teď nově používá místo ložisek a používá to primárně z toho, že dochází vlastně k lepšímu odvodu tepla z toho pilového pásu, který vlastně může vznikat při samotném řezání. Samotné nastavování bloků je opravdu velice rychlá záležitost. Stačí vždycky ten blok vlastně odartovat, podívat se proti tomu a dá se jemně zase kolečkem z boku nastavit. Tohleto nastavení trvá opravdu chvilinku. Stejně tak zadní vlastně, řeknu, ložisko, takové opěrné, tak to se také nastavuje velice rychle. Další takovou vychytávkou tak je vlastně na tomto žlutém vedení toho pilového pásu, tak je z boku jakási stupnice. A ta slouží právě k tomu, že si můžeme nastavit požadovanou výšku nářezaný obrobek. Na pile nalezneme boční okénka, jedno vlastně nalezneme v horní části, další okénko nalezneme v dolní části a slouží proto, že pokud máme vlastně pilu kompletně zakrytovanou, tak máme možnost kontrolovat pozici pásu. Ve spodní části pily se můžeme podívat na odsávání. A to je teď nově řešeno tak, že se odsává na 2 místech. U běžných pil se odsává vlastně jenom tato část a odsává se většinou ve spodním rohu, buď zde, anebo na druhé straně a odsává se vlastně pomocí 100 mm hadice. Nově teď tady udělali vlastně jakési druhé odsávání, nebo řeknu, je to takové první odsávání a to je v této vlastně trojúhelníkové části. A zde vlastně se odsává, řeknu, takový ten první nápor těch pilin, a do toho oběhového kola a do této části už se jim sem tolika nedostane. A zase to má vlastně pomoct pro lepší odsávání plyn a prachu při řezání. Pro další znázornění, ta trubka vlastně, která má průměr něco okolo 65 mm, tak se připuje sem do této horní části, ze zadu na bajonet, který je dodávaný vlastně k pile, tak se připuje hadice o průměru 100 mm, nebo můžete použít o průměru 102 nebo 103 mm. A potom je potřeba vlastně použít takovéto vlastně jakési Y napojení, kde se vlastně napojí obě hadice a spojí se nám to vlastně do jedné. Mám poměrně malou dílnu a vše se tady snažím mít na kolečkách, tak k pile jsem si přiobjednal pojízdný podvozek. A ten je opravdu praktický, protože stačí v podstatě takto přizvednout vlastně přední otočné kolečko a dá se pilu nastavit do jakékoliv vlastně pozice. Takže si ji můžu umístit prostě do dílny tam, kam potřebuji a když si ji nepracuji, tak si ji zase zpátky uklidím někam ke stěně. V dolní části, konkrétně v podstavě, nalezneme jakousi skřínku a ta slouží jako úložný prostor. My si do ní můžeme například hodit náhradní pilové pásy nebo další pilové pásy, které k pile máme. A můžeme si tam dát nějaký materiál. Tohle si myslím, že ten, kdo má malou dílnu, tak za tohle bude se sakramensky rád. V neposlední řadě se myslelo na bezpečnost. U dvířek jsou jakési mikrospínače a ty právě slouží k tomu, že pila nelze zapnout, pokud jsou otevřená některá z dvířek.
A jako bonus tady máme přívodní kabel, který je možné odpojit. Tuhle pilu naleznete na stránkách recordpower.cz a nebo také na hobbypro.cz. Odkazy vám dám do popisu do videa, takže se na to můžete mrknout. Jednak bych byl taky moc rád, kdybyste mi napsali do komentářů, co si o této pile myslíte. Já vám moc děkuju za shlédnutí a pokud byste mi chtěli podpořit, tak nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr, můžete také nasdílet video. V dalších dílech se zase uvidíme tady dále se značkou Record Power a mějte se pěkně. Zatím. Čau.